Tyhle lidi prošli tvrdým výběrem. Potěj krev a šlapou jako hodinky. To rád slyším. Budete mít možnost mě o tom přesvědčit. O smyslu plnosti tohohle všeho. Když máte takovou víru ve své frekventanty, tak se vám to určitě povede. A nebo taky ne. Tak nebo tak dávám vám čas do rána, abyste všechno administrativu uvedl do pořádku. A chci od vás všech vidět životní výkony. Nebo to tady zavřu. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.